Zklamání. Dneska se měl přijít podívat kartofu, tak to schválně pustím o 1 minutu díl a on nepíše žádný meškáš a tak podobně. No, promeškal svoji šanci, takže jdeme hrát a tom. Já teda musím najít, který je to safe, protože já jsem pak po streamu po tom minulém trochu blbnul. Zkoušel zabít nějaký high level nepřátelé, samozřejmě neúspěšně, takže to bylo úplně k hovnu. Jasný, to známe, skip. Jinak to budu naprosto nesnesitelný, protože tady mám bramburky. Zbytek bramburku. 12 ztracených snímků. Toto začíná pěkně. Tak snad to nebude, zase to nebude zhoršovat. Je trochu přám audio. Ahoj Tomáši, buď zdrav. No. Já myslím, že jsem naposledy končil v Otradnoje. Ahoj Spíku, jo, tohle z toho, Otradnoje, česka. Je to můj safe. Takže... Jo, myslím, že jsme donesli Agraulovi ten Lord of the Rings. Sakra, já jsem si ho vlastně mohl přečíst. Ono je to knížka, kterou normálně můžu doprčit, tam by určitě byly taky nějaký bomby. Jste měli u vás takový vedro? Jo, a já v tom ještě chtěl cvičit, protože jsem idiot. Věř mi, nebylo to příjemný. Jo, kolem poledne jsem ještě vyklízel půdu. dneska jsem to měl to samý dobrý rozhodnutí. Tak jo. Status. No, každopádně jdeme do Krasnoznamení, protože tam máme dva questy. Devi Kristu a Obscurantists, jo, ty lidi, co nemají rádi knížky. Knížky žerou duše, nebo tak něco. Tak, utíkáme sem. Teda jako, chcem říct, že jsem se do toho velice vžil do této hry. Pak mě to masivně baví. Karavana, super, třeba jde do Krasnoznamení, to by mi ušetřilo dost času. A jo, tyhle ty nebyly pasažery, protože nemají nákladák. Здравствуйте, товарищи! О. Pilobooks, téměř kompletní kolekce tvorby Lenina Vladimíra Ilíče. No ne, soudruzi. Jo, SKS. Můžu mi něco prodat? Jo, back, protože už mám lepší baťoch. It's moonshine. Joint, devil's weed. Oj, you got two ciggies, mate.
na 14,5 mm náboj. Počká, Fidel má vlastně hromadu věcí. Pike to, na to nemá dost dexterity. Počká, Fidel má 1000 rublů. Ne, jsou druhů. My máme 1000 rublů. Já nevím, jestli má kuši ekvipnutou. Každopádně má něco na dexterity. Fidel nemá kuši ekvipnutou, takže to musím nechat. Ale můžu prodat tady ten nůž, protože má lepší. Ten jste ty. Děkuju, Fidele, strana si váží tvé oběti. Steel breastplate, jo, protože ono zase hodně ubírá dodge, ale zase to zvyšuje damage resistance. Nechat. Zip gun můžu prodat a... jako něco, co by zvyšovalo dexterity, asi jen tak nenajdu. Sakra, takových sraček u sebe. Já se zároveň ale nemůžu ničeho zbavit, doprčí. To bude 9 až 11. To je moje jediná zbraň. Knife. To je můžu prodat vlastně. Ne, počkej, to potřebuji na skinning animals. To nemůžu prodat. Tady to, to můžu prodat. Tady máš plechovky starý. OK. Můžu... Je tu něco v tomhle tom? Tady prej občas bývají nějaký věci. Skeleton. Jídlo, nice. Fork. Fork and a spoon. Ne, hromadu ničeho. Bedna. No ne. Jedím milimetrový náboj. Nechci waste paper. OK. Tak to bychom měli. Tak, něco nového tady, když už jdu kolem. Já neútok šílenců tentokrát, Ludmila je někde v tahu. Kašan, shall we play some dice? No. Pregon.
Ne, jdu někudy jinudy. Jo, to je ten borec, co nemá peníze, takže je naprosto jako zbytečný obchodník, jako, sorry, ale pokud nemáš... To nemáš to. Teď mě tak napadá. Když teda ve Falloutu se platí zátkama, protože tam máme jako hodnotu, ale v postapokalyptický sovětský divočině se stále platí rublama, znamená to, že ruble je pevnější měna, nebo stabilnější, když přežije atomovou válku. The hell? What the hell is that? Počkat. Já můžu drobnout itemy na overmap. Já, scavengery. Let's look at your wares. Korn. Hold army cap. A zase nemá žádný peníze, že si nemůžu nic prodat. Tak všichni tak zbytečný, pane bože. Had anything new? Jo, jasný. Je tu. Není tu. Ahoj, Viku. A jo, Tomáši, hele, to dává celkem smysl. Pohádám, že tiskárny tady jako... moc nefungujou. Fajn, karavana. Ach ano, je to náš dobrý přítel Mongol. Nemáš nic zajímavého? Já mám teda hromadu alkoholu. Já nemám už, co bych prodal, tyjo, to je strašný. Asi tohle, protože nenajdu nic, co by to jako jen tak přidávalo dexteritu. Jo, to je shift, ty taky můžu to zahodit, nepotřebuju. Thank you, come again. To je dokonce trochu jiná ta lokace. Waste paper. Nic. A dead body! To se zrovna hodí. Nom. Nic dalšího dělat nemusíme, protože to nic není. Skárna se doma najdeš.
ale to se není tak snadný tisknout peníze, že oni mají čelijaký prostě ty, jako pochybuji, že by se třeba našel barvy v takový míře a papíry. Jo, podle toho, jak by ty lidi byli nevědomí, co se týče rublů, tak to bylo to, ale myslím, že kdyby si někdo prostě v tiskárně začal tisknout jakoby peníze, tak by to ty lidi poznali, že? Ale ne! Gopnici! Přepadla tě banda opilejch pezantů. Congratulations. You've played yourself. Počkej. Počkej, to musíme... To musíme dát pořádně. To týpek má nějaký QR. Zasekla, samozřejmě. Já jsi netrefil? Pečka to jde, a už mi taky došlo na dvoje. Au. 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 Kámo, nejsi se třeba zvednout, nezvednout. Dobrý, Boris se do mě netrefil, když ležím bez hlavy na zemi.
I bunch of drunken peasants, tyva, vymlátili mě neskutečně. Pipe rifle. Flat cap, samozřejmě. To vydala, ber to. Throwing knives. Mhm. Yoink, yoink. Je to ještě něco zajímavého na tomhle tom, než teda... A jídlo, super. Ne, to je láhev s dieslem, to není piss bottle. Tak, uděláme si kofí. Ne, ještě jsem chtěl, jenom asi. Tak jsem 31, 48, 48, tak snad dobrý, to dojdeme do města. OK. Protože se odsaď jde. To není někde ten pes, měl stejný efekt jako Diesel. Já teda... Že mi nenaskočil ten, že mi nenaskočil Shadowplay. Jo, generál Masku. Now the flowers will grow. Ahoj, Kalaji. Já, mechanik, samozřejmě. He problems with the coal shipments, buddy boy. What's wrong? Hej, život je těžký, ale dívej se na světlou stránku. Alespoň je krátkej. A jako se vytěžili starý důl na východě, dostáváme uhlí ze severu skrz Peregon. Hádám, že asi víš, co, jaké místo je Peregon. Nedostáváme zásilky na čas, krasnoznamení trpí neustálými výpadky. A jelikož jsem vedoucí tohle z toho podniku, tak to všichni házejí na mě. To je celkem na hovno situace, chceš nějak pomoct? Jo, hej, co takhle, že bys udělal něco s tím vlastně problémem? Někdo potřebuje promluvit se zodpovědným týpkem, s zodpovědným za ty dodávky uhlí. Je někde v bunkru obchodní společnosti. Udělal bych to sám, ale nemůžu opustit svůj post ani na minutu. OK, kde ho najdu? Je to bunkr, někdo se nikdo se nemůže dostat dovnitř, pokud nevypadáš jako ten... Ale ty nevypadáš jako týpek, který ho by zastavil zamčený dveře. Člověk, se kterým potřebuješ mluvit, je Alexander Shablin. OK, řeknu mu o tvých problémech. To jsem chtěl slyšet. Řekni Shablinu, že musí udělat něco udělat s tím Peregonem. Jsi má jediná naděje. Jo, to mi lidi říkají často.
Můžeš odpovědět nějaké otázky? OK, řekni mi, kdo seš. Okay, bye. Dobrá tedy. Co můžu navštívit ve městě? A je to tu hodně knihovna a to knihkupectví. Mnoho obchodníků. Je tu hospoda, gambling house a dokonce i bordel. O čem se lidi povídají? Lidé si říkají o tom, jak se změnila pozice síly v Peregonu. Kdo by si myslel, že nějaký osamělý hrdina měl koule na to, aby zreformoval takhle velkou osadu. Ale stalo se to. Jo no, který fešák je za to zodpovědný, by mě zajímalo. Já se to jenom uložím. A... uložím třeba tohle. A jenom to restartuju, protože mě nemám zapnutý Shadowplay, strašně mi to vytáčí, protože chci dělat klipy z toho. Na to video, který z toho nikdy neudělám. To se prej stalo. No kartofle, to se prej stalo. A já tam byl. A dokonce jsem to udělal. To mám, to je to vypnutý nebo co? A kolikrát jsi blil? No minimálně jednou, protože na zabití toho jednoho týpka, kterýho tam potřebuješ, musíš mít sílu 9 a já měl sílu 6. Jenže síla se dá zvýšit pitím alkoholu. A já ji potřeboval zvýšit o 3 body. Tudíž si dokážeš představit. Jak to dopadlo. A poblul jsem se. Ale kdyby jen jednou. Ráno jsem byl. Poledne jsem byl. A večer! Ne. Já bych že se nechci naskočit hra, jakože... 4 streamy, funguje to úplně perfektně, jako jeden stream je tady kartoflou, který všechno doprdala. Jak ještě ten restart? Přehodíme scénu tam a zpátky, aby se to zpamatovalo. Tak. No. No proto. Okay. Jsem doma, zapnu sem čembry. Jo. Jo, abych tady mohl prodat, má peníze, má, tak já mu můžu prodat nějaký nadbytečný jídlo a plechovku mu prodám. Dva sýry, jo, to taky ubírá to. Taky. Rabbit spawn, nepotřebuju, nails. Pipe rifle, 5-11. Nope, to zní jako celkem shit. Custom double barrel shotgun, 11 až... to si možná nechám.
Rezavej nůž prodat, tenhle ten nůž prodat, dva flat capy prodat, protože mám lepší čepici na... Lepší čepici na to, na... A to je vlastně všechno, protože... Vy mi dej peníze a děkuji. Jo, počkat, Hare Krishna tady. Teda, člen houbového kultu, Igor. Ahoj, jsem rád, že tě opět vidím. Mohl bys mi prosím říct více o tom vašem kultu a vědecké společnosti? No, sledoval jsem Devi Kristu a její poskoky. Jo, ne Hare Krishna. Muž se přiblíží. Já se oddálím. Super, na co jsi přišel? Jsou nebezpeční. Hele, asi ne, protože mleli akorát nějaký sračky o tom, jak je alkohol špatný a tohlensto a tamhlensto a... Těžko říct, já myslím, že jsou víceméně neškodní. Víš co, je lepší se ujistit. Devi Kristu a její následovníci jsou zpátky ve městě a pokud vím, tak jsou právě v gambling establishmentu na staré lodi v Krasnoznamení. Musíme se jí nějak zbavit. Je tu mnoho kultů ve Wasteland, no, v divočině. Už tak. Všichni začali takhle zmála, ale teď zabíjejí cestující na cestách. Jsi připraven na to pomoci dobrému úmyslu eliminovat tuto potenciální hrozbu? Máš pro mě nějakou radu? Ne, bohužel ne, nejsem expert na tyto věci, ale jsem jistý, že najde způsob, jak se dostat z této prekérní situace. OK, I'm ready. Super, rád to slyším. Opakuj, Devi Kristu a její lidé jsou na staré lodi / kasinu. V přístavu Krasnoznamenském. Zkus najít cestu, jak se zbavit těchto ničemů. OK, hodně co se dá dělat. Skvělé, přijetí štěstí. Igor se usmívá, ale okamžitě se plásne přes čelo, jako by něco zapomněl. Oh, málem jsem zapomněl, ještě jsem ti nezaplatil. Děkuji ti za to, že jsi následoval. Zatím jsem ti připravil několik malých dárečků, za který si můžeš vybrat. 200 rublů, anebo dobrou předválečnou lékárničku a plechovku nějakého jídla. Já jsem šťávě. Vyber si, co chceš. Já musel jsem strávit celkem dost času na sledování těchto lidí na všechny velká místa. Možná můžeš postrádat trochu víc. Dobře, máš pravdu. Dám ti další 100 rublů nebo další first aid kit. Ale já si vemu first aid kit, protože peněz mám dost. OK. Tak, Borče, pustíš mě do města? Furt se tisíc. Are you for real? No nic, jdeme kanálama. Bye. Protože jsem moc velká držet Grešla, abych mu platil 1000 rublů ze svých 5000.
Jako mám na to, ale nebudu mu platit už jenom z principu. Toto fakt radši budu obcházet skrz ty kanály. Proč Igor vypadá jako účes s ženským jménem Olga fotožobnutý na hlavu chlapa? Ha, nevím, nejsem tady o to, abych zpochybňoval jeho životní rozhodnutí. Ačkoliv tam je co zpochybňovat. OK. Jo, vede do Trima. To nevím, kartofle jsem neviděl. Nebo takhle, viděl jsem jenom ten díl s těma rusákama. Because of course I did. Lena ba... Ne. Nenabuži... Krasno znamení. A, ah, fuj, pavouci. Nebo si je asi. Dobře. El Rato. Pak já tady ten borec. OK. Nemám dalších otázek z ctihodnosti. Pohlédneš na člověka před sebou a říkáš si, je to skutečně člověk? Nebo nějaký špatný vtip, který zahrála matka příroda, která si rozhodla vyzkoušet, kolik nechutných a odporných prvků může namačkat do jednoho ubohého stvoření. Ahoj, bajsope. The unfortunate result of nature's never-ending tomfoolery smiles at you with a mouthful of yellow rotten teeth. Sorry, musel jsem někde špatně odbočit. Toilet Krul. Myslíš, že dělám srandu? Ne, ne, jenom ve třech. Jenom za 3 roky jsem se stal vedoucím městských kanálů. Mohl bych to udělat, kdybych nebyl zajímavá osoba? Musíš mít dobré jako, ano. Mohl bych se tě najmout, abys pro mě něco udělal, Takže že bychom si jen tak pokecali, je to tady celkem nuda, víš, tak proč nejenom trochu nepokecat. Tento plutonium snad ještě pe, ano, ten je na uranovém balku. Co jsi to říkal o té na více práce? Kanály jsou můj domov, kultisti se mě nedotýkají, ale banditi a jiní mě nenechají být, všichni respektují toiletku. Jo, banditi a ostatní mě nechávají být, každý respektuje toiletku, a všichni teda, kromě těch
odporných osminohých věcí. Ty velcí pavouci si udělali domov v mých tunelech. Děkuji. No, díky mým inženýrským skillům, teplá voda opět teče skrz tyhle ty trubky, je to tak pěkné a teplé pro ně, ale poděkuji mi, ne. Klapají svými čelistmi a střílí po mně pavučiny. Bojím se, jsem vlastním dovolně. Potrestej tyto bestie pro mě a já ti zaplatím dobré peníze. Ano, mám hodně peněz tady v kanále. Všechno to čeká jenom na hrdiného dobrodruha, aby to zabral. Jak dlouho to trvalo? Pomáhá ti ještě někdo? No a... hodně zkoušelo, hodně, ano, hodně. Ale kolik se jich vrátilo? Tolik. Ale to proto, že to byly ničemové. Já vím, že budeš mít větší štěstí než oni. Ne, hele, jako nechci teď jako vybíjet pavouky zrovna. Zrovna teď se mi to nehodí do mého denního plánu. Proč mám takový pocit, že to je secret door? Takový pocit, že tyhle si pánové jsou na nejvíc podezřelí. Why you gotta be so cruel? Oj bože můj. Přijdeš k posíleným železným dveřím. Někdo na tebe kouká skrze kukátko. A to je divnej kezicht. Neočekáváme hosty. Co to je za těmi dveřmi? No pašeráci samozřejmě, kde nelegální obchod jen kvete, nic to nemůže pokořit. Nic, bababa, okej, okay, co to nastane ten? Víš, já nevidím hovno. Pojď dovnitř, jenom nedělej žádný problémy, kapíš? Dobře, nebudu. Jak jde život? Moc dobře ne, velký pauzy se usadili v kanálech, jakoby krysy nebyly dost. Co to hlídáš? Tohle z tu chodbu. Co? Myslíš, že co se stane zvedaným lidem? Fajn. Jako ne, že bych to neviděl. Vidím to celkem dost jasně. Okej, tak co pak to máme? Hele, to je Jeffrey Epstein! je to z tebe vidět. Neděláš si starosti, snadno se tu znudíš, ale můžeš si vidět nějaký peníze. Pomáhám lidem sem a tam a mám po tobě dobrý pocit. Pocit, že se nastanou partneři. Postěn, ale nejdřív jméno. Můžeš mi říkat Simon Špak, jaké je tvoje jméno? Andreas Kass, Pirho the Skeptic, Claudius Galen a Isaac Luria. A dám, že tak polovina těla z těch věcí jsou reference na něco. Já řekl, že jsem Andreas Kass. Guten Tag, Herr Kass. Dobře, ne.
Nejsem si jistý, jak se na tohle zeptat, ale jak se cítíš hlavně zabíjení? Jsi připravený zabíjet? A to nemyslím mutanta nebo zvíře, ne, jsi připraven zabít lidskou bytost. Není problém, řekni mi, koho potřebuješ. Nikdy jsem o tobě nepochyboval. Je to... Jenom to ukazuje, jak dobře si rozumíme, ale než ti řeknu o svém problému. Chceš slyšet můj backstory, nebo chceš rovnou biznesu? Ok, řekni mi backstory, zajímá mě to. Ok, všichni to jsou pašeráci, je to super práce, nemáš tu... Ale je tu hromada konkurence, všude možně. Slušní lidé už o tom jsme mluvili, pěkně si rozdělili divočinu do teritorií pro své operace, ale stejně jsou tu nějací, kteří chtějí kus navíc. I malí zločinci a ex-banditi, kteří se uvědomili, že válka je konečně u konce. Tyhle lidi nezajímá, anebo nevědí o pravidlech, které jsme tu ustanovili. Vstupují do situací v ty nejvíce nevhodné momenty. Chápeš, kam tímhle s tím mířím? Potřebujete se zbavit nějaké nové konkurence, aha. The Mountain Pass of Woes. Oh no, woe is me. Se stal populárním místem pro drogy a zbraňový obchod v regionu a vesnice, které se říká Fogelevka, se stala populární zastávkou pro tyto pašeráky. Je to pěkné místo, co na to říct. Před nějakou dobou velice nepěkný charakter byl spatřen ve Fogelevce. Tenhle ten Tafik Mozambik pracuje pro nově vytvořený gang a chce zkusit svoje štěstí v lukrativním biznisu pašování drog. Chci, aby se s tím vypořádal, kamaráde. Všichni mi obvyklí hitmeni mají práci, ale někdo ho potřebuje zabít co nejrychleji. Chápeme se? Já jsem potichu celou dobu z respektu pro tvůj Migo, ale myslíš si, že je opravdu moudré připojit se do kriminálního gangu? Máme přece jenom misi a ta nemá nic společného s tím pomáhat nějakým malým zločincům. Jo, zatím ne. S bohem. Nazar, co ty? Oh. Varg, we can resist that you. Že rozhodně od tebe koupím náboje. 762.39. A to karev 6 až 10. A někde mi píše. 6 až 10, to jsou 30, 6 až 10, 6 až 10, to je úplně stejný. Rusty rifle. Na tom s náblema. 28, 7, 62, 39, takže to by se si sákáčka možná zastřílel, ale potřebuje to míň nábojů, no míň dovedností než 45. Že bych si koupil AKčko, ale automatic firearms, to nevím kolik mám. Nagant 6 až 7, kolik mám 0,30?
28. Tokarev 6 až 10, ale já mám lepší tu. Rounds per burst. Jo, to je recommended. Počkej, že já to furt můžu používat. Ale budu s tím ne tak moc dobrý. Ale to můžu používat to SKS celou dobu. Takže bych si koupil... No, vemu ještě tohle a tohle, protože se vždycky hodí, takže... Kamera, počkat, já jsem se to vlastně... Udělal quick save. Já s tím teďka nebudu mluvit, protože teď ten quest mám navždycky zamčený. Jakub Máj, ahoj. John Freeman, taky buď zdrav. Tak jo, pokecáme tady s tím borcem, koupíme ty věci, co jsem koupil předtím, nebudeme kecat tady s tím borcem. Takže náboje, gimme. 9mm náboje, gimme. Tohle a tohle. Teď potřebuju, nepotřebuju vlastně. 9 až 11, 5 až 12. Jako nevím jestli, protože to má spread, že jo, takže jestli to je úplně eňoňuňo. 6 až 9, 4 až 7, 4 až 9. No, ti to koupím takhle. Co když jsem špion? A ty nejsi špion. Vidíš tam toho barmana, to je špion. A napráská tu noc tu naší konverzaci. Nejenom, že ji napráská. Napíše o tom celý hlášení. Jak Bůh je mým svědkem, nevynechám jediný detail. A tak jako normálně. Hej Fidele, víš, že tvůj nápis má v sobě chybu? Měl by to být El Polo Loco s dvěma L. Ale no tak, ty taky, já vím, že tam překlep, OK? Ale je to dobrá cedule. Proč to měnit pro něco tak nevýznamného? Hej, jsem jenom messenger. Říkám jenom to, co si lidi pomyslí. Nejsem jazykový nacista, ale i tak. Automatic Firearm 734, to není dobrý. A Refusion Shotgun 61. A já si můžu odemknout nový ten. A můžu si dát skill na lepší Burst Fire Weapons. A tři skill pointy za každý level up, a to se hodí, Horste. No, tak já se asi vemu to, no, asi vemu Fast Learner.
A nebo Burst Firing Weapon. Burst Boy. A pak spůjdu hlavně tady na ten shooting. OK. To bylo to, onsto. Takže barmane lomeno sniči. Hejde, hejde Rochu, rád tě poznávám, vidět tu novou tvář po rocích nalévání nápojů netvorům s deformovanýma hrubou podstatu postapokalyptického Sovětského svazu. No tak to si nechám líbit, zůstaň tu, posaď si a mě dej si něco k pití. Jak to máš? Alkoholy. Nechci že mě vykoupit. Dobře zůstávám, co bych mě poslouchat? A nevím, co tak říká, ne? Zůstaň tu a poslechni si něco, to zní cool, ne? A ah, okej. Okay. Jaký slovní obrat to je? Nic jsem tak jako neslyšel. No tak, co ti myslíš, že jsi to nikdy neslyšel? Ta fráze má kultovní význam, byla pro mě stvořena Leopardem Ablem. Jo, to zní správně, z Tristamovské komunální farmy. Ježiši, wow. Barman se usmívá jako mentálně retardovaný člověk a začne na tebe horlivě mrkat. Tom Šoveterský, už s ním nemluv, tenhle ten hombre nemá žádný respekt pro čtvrtou zeď. Ještě jedno slovo a naprosto ti to zničí i verzi. Proč to vysvětlení znělo jako lež, kterou jsi právě myslel? Lež? Ne, to byla ta nejlepší reference. Proč se nesměješ? No tak, směj se této vtipné referenci. Přikazuju ti to. A to ten týpek je personifikovaný Reddit. A když se koukám na to, jak tak vypadá, tak jo. Co je kurva reference? O čem to sakra mluvíš? Barma na celou minutu zamrzne. I se svým úchylným úsměvem. Chceš odejít, ale pak najednou začne mluvit, jako by se nic nestalo. OK. A co je tady? Mě zajímá, co je tady. A mě jak se zbavit těch pavouků, no to budu potřeba pořádný query, no. Tak já jdu teda ven. That's it, I'm head out. A OK.
Tadeáš Petrovič Krabulkov, k vašim službám, mladý muži, nebudu lhát. Bylo to téměř 20 let od té doby, co jsem profesorem. Teď už jsem jenom oprostý člověk, který dožívá své dny se svou ženou Ritou. Čas od času... Čas od času... poskytuji rady, abych citoval nesmrtelného Alexandra Puškina mladým a neznámým kmenům o různých technických problémech. Umíte to se slovy? Hrdý a sebevědomý mluvčí, měl byste napsat knihu, aby vaše znalosti nezmizely. Ano, napsat knihu, ale víš, i když je můj mozek schopný uložit mnoho průmyslových tajemství, nikdy se nenaučil, jak udělat několik věcí naraz. Plánuju napsat hromadu učebnic pro budoucí generace, ale jsem neustále rozrušen těmi konzultářskými pracemi, které musím brát, abych mohl nakrmit svoji rodinu. Myslíte, že byste je mohl napsat, kdyby někdo financoval vaši práci? A mladý muži, tyto vtipy mě opravdu těší. Víš, jak šťastného mě to učinilo, kdybych mohl napsat všechny tyhle z ty učebnice? Kdybych mohl magicky dostat aspoň 10 000 rublů, které by stačily k tomu, abych si zajistil decentní život pro mě a moji ženu, ale to není něco, co někdo jen tak může udělat, aby ukázal štědrost. A tady se mýlíte! Hispano Idol, tady pro Check Women, užijete apokalypsu, pojďme taky. Jo, pro Check Women si taky už si asi 3 týdny zahrát, než mi vyprší další měsíc toho Xbox Game Passu. Tady se mýlíte, bohužel teď mám málo peněz, ale zasponzoruji vaši práci, až budu mít dost. Vrátím se s penězma, ale teď... Okay, bye. Cestovatel s vojenským krokem, kterého nedávno potkala. Takže kde přijde ten třetí? Kde byl ten první a proč očekáváte třetího? Nevšiml jsi, že věci v našem světě přicházejí ve třech? Buď to je to gang se třemi vůdci, nebo místní lichvář, kterému dluží 3 lidi, nebo tehda, kdy se ukázalo, že 3 veteráni poslední války žijí někde ve městě, a to není tak všechno. Takže ten první člověk vypadal jako já? Ne tak dávno, šel jsem domů z obchodní společnosti a slyšel jsem tě o tom a viděl jsem tohle z toho drsně vypadajícího vojenského mužíka se samopaly v jeho rukách. Měl takové divné manérismy, jako by se právě vrátil z vojenského cvičení, i když armáda už dávno neexistuje. Takový manérismy máš ty taky. Pozdravil mě a když šel kolem, zastavil se u plotu a zapálil si cigaretu. Šel jsem kolem. Zašel jsem za roh a místo toho, abych šla domů, začal jsem ho pozorovat, nevím proč. Nějakou dobu kouřil a pak vešel do budovy hobového kultu, nebo mysliové společnosti, nebo jak si říkají. Už jsem ho nikdy neviděla, ale... Pamatuji si ho dobře z nějakého důvodu. Nejmalé. Ohledně toho bunkru. Peníze, jak ty jsi se bavili. Nevěřím, že přihnu cenu. Kde je ten týpek, se kterým si potřebuji promluvit?
se stát to. A. Co tady ten? Tak mi teda řekněte. Je ten Boris, se kterým se musím promluvit. A mě pustil dovnitř. Vypadáš inteligentně, to je vzácnost. Vypadáš, ano, možná, možná. Nesoudím lidi podle toho, jak vypadají. Vše, co vím, je, že nic nevím. Opravdu to řekl Sokrates? Nebo Demokritus, ne, sám se nepamatuju. A, inženýr pro ten bunkr. S kým mám sakra promluvit, abych se dostal do toho skromného bunkru? Jo, počkej, předně, ale potřebuju... A tohle z tebe taky mohlo být ono? Ne. A protože tohle z toho něco tak skoro není takový skoro nebudiště. Potřebuji odsaď vypadnout, a to se dělá tady tudy, protože potřebuji za tím židem a vrátit mu ty knížky. Ukáže na tebe, ať... Pán z kotla tam měla mi ukázat, ať přijdu blíž, ha? No, soudruhu, ukáž mi svoji registraci. Já mám registraci, já tu nežiju. Jesu Kristo, zahestíne s tím. Kamarád už zaplatil vstupní povolenku. Ahoj, Fidele. Nepoznal jsem tě. Nepoznal jsem tě ve společnosti tohle z toho vagamunda. Dobře, máte moje povolení chodit po městě. Not once and keep walking, jasně. Ale já žádný vstup neplatil, já jsem vlastně s kanálem, ha! OK, knihy. Všímajíc si tě, vousatý starší muž přijde ke své pokladně a začne si mnout ruce. O té misi, co jsi měl, ano? Pokud má satan knihovnu v pekle, měl by si schovat své knížky. To znamená, že celá hromada těch nesnášečů knih byla poslána přímo do pekla. Ano, povedlo se ti, to věřím ti, oj vej, to je něco. Stal jsi se pravým šampionem vědy.
Gogol, Čekov, že i ten oplozlý Francouz Drouon, i tleskají z hrobu, jsem ti velice vděčný, tady je tvůj skromný poplatek, 350 rublů z celého mého srdce. Dej si peníze, ale neřekl bych ne zajímavé knížce. Ano, samozřejmě zajímavá knížka. Muž se usměje, zatímco mu vracíš kolekci prací Vladimíra Iliče Lenina. Oj, vej, to jsem si přesně myslel, ale nepřišlo mi správné ti to takhle nabídnout. Jak je literatura cena, ve dnešním světě jsou peníze cennější, ale pokud na tom trváš, můj příteli, přijmi prosím tuto knížku. Nevypadá to jako moc, co? Nikdo by ji nečetl ze své svobodné vůle, ale je to velice cenná kniha. Nesčetně cenná, dokonce obzvláště pro pár kolektorů, kteří zůstali v tomto světě. Široké vědomosti obsáhla v této knize zastraší předčí jakýkoliv elektronický počítačový systém, dokonce univerzitní elektronický počítač. To je samozřejmě, pokud věří v této věci. Pokud ne, je to zajímavá knížka, kterou by si mohl přeprodat za velkou cenu. OK. Wolf Antidote, Tire Armor, Perkusní Revolver, Rifle, Third Tier Zip Gun. Jako vypadá to zajímavé, ale já přesně nevím, co mi ty knížky jakoby dávají, takže... Jdu později. OK, tedy co máme teďkon za questy? Ještě je od Devi Kristu. Potřebuji mluvit s Alexandrem Sablem, tak asi mu fakt musím zaplatit, on mě tam poslal. Pustil. Heisel. Já se to koupit ta. Místnostka asi nedá. Jo, doktor. Dostal jsem knížku Unaussprechlichen Kulten. Aha. A ne, to není to, to není ten doktor, to je jenom poliklinika, to není ten doktor, co mě vyléčí. No nic, posuneme se dál. Tady je nemocnice. Já už ji nemůžu znovu sklátit, to je... Já bych vyzkoušel to modré mléko, každopádně... Doktor, I need some help.
A, je najednou noc, ok. To je ten týpek. Dobrá, tedy. Jsem opět vyléčen, takže... To ještě porozlídnem. Němej, to, co si dovolujete vstupovat takhle do cizích, do domů cizích lidí takhle, tohle je nějaké dobrodružství? Co když já k tým hledám? Neslychanost, měl se zase vestydět. Jestli něco? dobrodružství pro dva. Velice horké dobrodružství, velice soukromé. Řekněte mi, ví vaše žena, že takhle zkoušíte na chudé ženy domácnosti? Pokud jí to neřeknete, můj muž ano, až bude vysvětlovat, proč vás zastřelil. Co za manžela, necháte svoji krásnou ženu čekat doma, zatímco dělá Bůh ví co? Nebojte se. Je to pro mě hobby krást ženy ostatním mužům. Co to je? Zvedete mě rande nebo... No, čeru náhodou tu mám nějaký alkohol a servírka dostane velké rýško. Víš, že jsi přišel připraven začít vyostřenou diskuzi o elitářských alkoholických nápojích v divočině. OK, takže tohle se právě stalo. Fidel jenom čeká za dveřma. Sad Fidel noises. Ani nemůže být spektátor. Ach jo. Taková dlouhá konverzace, kterou se právě měli. Dostal jsem 69 bodů zkušeností. Ok, tak já jsem to bych šel. Ok, paráda, ale mám hlad, takže... Nemá osmianky, to maso ne, nemá.
Builds with energy, increases virility, ok. To zase měl dát předtím, haha. Jo, ještě musím promluvit s tou Hare Krishnou, který jsou prý na té lodi, takže se jdem podívat na loď. Jdem si trochu zagamblovat. Sedí mě noha. OK. Pracuju, vždycky pracuju. Super, způsob reaxování, jo, to je dobrý. Jo, všimnej si, že její tón je naprosto falešný, ne? Ne to, ne, nesmíš to přátelskou konverzaci, jenom opakuje text, který se naučila v paměti. Jo, jasně, samozřejmě se podívám, OK. Jo, už se vidělá můj reakce, nazdar. A Hare Krishna. A, tohle z toho. Co chceš? Jen jsem šel naštívit. Co ti myslíš? A, nic moc, jen jsem přemýšlel. Jen jsem si chtěl popovídat o tvém životu a cestování a možná se podělit o nějaké svoje stories. Oh, no, a kde se s nimi promluvit, hm? Místní bordel má dostupný nějaký pokoj, když je to divné místo, co musím přiznat. Já mimochodem se ti chtěl říct, že tyhle ty mushroomy se tě chtějí zbavit. O, proč ne, ale co jsem jim udělala? Nevím, co proti mi mají, ale radši bych s nimi nic nehrál. A počkat, to ne. To jsem chtěl provést trochu jinak. Jasný, pokud se s bouncerem tady in bordel. Tady. Ej kámo, mohl by si pustit mě a moji kamarádku do jedné z vašich místností? Já na našich dam předpokládám, samozřejmě budeš dostat 100 rublů a můžu si to. Peachcraft, too pricey? Fine, take the money. Merci beaucoup. OK, proč ne?
Ten je to 100 rublů. Better be worth it. Přesečil jsem ho, let's go. Ulala, ano, jdem. No tak doufám, že to můžu říct i potom, co se s ní vyspím, teda nechtěl bych být za čuráka, přeci jenom. Have a meaningful conversation. Ale dal jsem si vysoký personality stat, tak ho kurva využiju. Dobře, už je ta kascéna začíná trochu nudit, když to vidím po tolikátý. Po takové diskuzi potřebuju trochu odpočinek, můj Apollo. A talk in a bar? Jo, samozřejmě, proč ne? Já ji zabijet nebudu, protože nebudu zabijet náboženského šílence kvůli jinému náboženskému šílenci, takže... Ale ne, ne v baru, je to moc to. Holbičkáři se tě chtějí zbavit. Nemám tušení, co chtějí, ale neměl by se s nima zahrávat. Sleeve? Ano, jdi pryč a... Pojď si si co nejdál. Opravdu se tě chtějí zbavit. Devi Christu is leaving the building. Ok, čau. Exhaustion. Excellent health. Hunger. Ah, yes. Máš tu maso? Bych si mohl koupit maso. Tak. Je. Nom. OK, tohle je jednu věc a... Já měl bych to říct Igorovi, jasný, Running for a Circus. Nebudu tě rozdržovat. Kde je tady sakra nějaký hotel nebo něco, kde se dá přespat? Že bych se rád zbavil svého vyčerpání.
A ne, to je něčí dům. Kino. Milice. Dívej tady. Ahoj Tomáši. Ta jiný Tomáš. Ne, tam ten Tomáš starý. Ten předchozí Tomáš. A jiný ten Tomáš, za který ho hraju. Ne, tady všude lidi spějí. Goddammit. Tady jsou ty houbičkáři. To by tady mohli třeba předělat, aby jsem věděl, co tady je všechno za baráky a kde, tak jako abych třeba věděl, kam mám jít a tak. A... Předně. Teda asi půjdu zaplatit tady tomu týpkovi a půjdu do toho bunkru. Zaplatit. The hell? To ani nemůže chtít více jak 5000, ne? Prčic. Tak jo, jdeme říct Igorovi, že je to, že je to hotový. Či dům. Jmenuji se Gubcov. Spisovatel. Chci si povědět about my dick? Ani ne, ale ty jak si, let's talk about dick. Já jsem se rozhodl napsat sérii fantastických, erotických, humorných a vzdělávacích povídek o členu komunistické strany ve vesmíru, Dick Popov a jeho dobrodružství na vesmírné stanici Strawberry. Wow, máš pravdu, živou představivost. 30. století, sovětští lidé,
kteří se zrodili z popela atomové apokalypsy, proskoumávají vesmír a potkávají se s jinými sentient. Inteligentními bytostmi. Mladý, silný a dobře stavěný člen centrálního výboru Dick Popov letí na Strawberry, aby reprezentoval zájmy sovětské země. To je upravená fotka Lovecrafta, jo, je to upravená fotka Lovecrafta. Prosím tě, řekni mi, Dick Popov má nějaké domácí zvířátko a jak se prosím tě jmenuje? Ale jak může obyčejný rudokremný člověk udržet přítomnost mysli tak, jako by to každý správný sovětský občan udělal, když je obklopen exotickými kráskami, třeba jako modrá generalisima Liarna Pildak z Ganymedu, nebo Lizora z Venuše. A nebo děsivé stripterské robotky z Uranu, které se objevují jednou za jeden cyklus, aby svedly muže ze všech civilizovaných ras. A nejzajímavější věc je, že v momentě, kdy mi to napadlo, můj editor z Shoot to Kill Printhouse přišel do města kvůli nějakému biznesu. Tohle vydavatelství tiskne hromady materiálu od příruček po přežití k fikci. Ale nepodařilo se mi ho přesvědčit, aby vydal moje příběhy. Ale pokud si myslíš, že můj plán má smysl, možná by se s ním mohl promluvit. Není tu odsud moc daleko, je v hotelu, jeho jméno je Vladislav Žirněnko. A jak ho přesně mám přesvědčit? No, měl tady oběd na náměstí, přiběhl jsem k němu a řekl jsem... Co druhu Žirněnko? Jednu minutu... Okej, to je debilní, to nebudu překládat. A něco kolem těch, ale nefungovalo to. Těm všem prasečími metaforami, jak ho to měl přesvědčit. Někdo mi řekl, že můj proslov by měl znít originálně a měl by se vyjímat. A je tu zvěst, že někdo má prase v tom bunkru obchodní společnosti, tak jsem si to bude dobrá reference. Jo, myslím, že jsem se přepočítal. OK, vyřeším to do tebe. Prej zůstává v hotelu. Tohle to není hotel, nebo jako... Tak, kde vidíte skvělé Marťanky z Brkleberg. A můžu pokud z televizí. A můžu ji vypnout. Aha. Jaký je čas? Je půlnoc. Aha. Sorry, kámo. Já budu zase muset jít do kanálu. Co tak vypadá?
To je taky tajná místnost. Attention 7, tak to by... To bych si měl na něco jako to, něco vybavit, ale... Asi nemám nic, s čím bych to mohl nabůstit, řádně. Percussion Revolver Plus. Jo, ale já potřebuju ty předchozí, ty. Pak, na to jsem zapomněl. Quality Zip Gun, pětož... Nic, no, tak jdem pryč. Já tomu borcu se budu fakt muset zaplatit tu tisícovku, že to nebaví odcházet. Obcházet. Bohužel, nedokážu se udržet svého principu. Kde je tohle z toho, proboha? Ano, tak Fidele, tady by šlo přimalovat ještě jedno L-ko úplně v pohodě. Ale to K na C už asi nezměníš, no. Jo, dobrý, jak já jsem se nepotřeboval to. Je speechcraft, můžu nějak vyboostit svůj speechcraft a tak podobně? Asi ne. Mám speechcraft, jo, natolika, na tak, tak vysoký. 85 a to je furt málo, jo. Fajn. No to, jo. Jo, počkal jsem v hospodě, to se dá zůstat, tak to jo. Jo, tady ještě Igor. Igorku.
Zbavil jsem se jí. To je skvělé, ale jak? Už se o tom nebudeme bavit, prostě zmizela, to je všechno. Počkej, vzpomínám si, jsi říkal, že mi za to zase zaplatíš. ₽55. Až je ₽50? Dobře, tady máš dalších 50. Dobře, jde mi stovku. OK. A zda, tak to je snad už všechno. Jo, tak jdeme do místní hospody. To je vydři duch. Jo no. Ještě jsem ji nezabil. Jo, kino. Tak co, už máš nějaký ty filmy? Lekce aerobiku. Sure. Jestli stálo za to. Hej, šuk a 100 rublů k tomu, no never to. To je fakt. Prosím tě, nedáváte něco zajímavého? Dobře. Tak asi jiný den budu dávat jiný věci. Kde je ta hospoda? Tady. Musíme překecat toho borce. No, to se bude on. Strudogradu. Zajímavé. Zajímavé. Dobrý, nekouřím. 500 stacks of paper. 12 rublů za pak a dostaneš bonus. OK, beru to v úvahu. Zajímavá jsem interview s místními veterány. Jo, samozřejmě. Až na to, že tady není žádný interview. Oceňuji váš rázný přístup a touhu lhát, pokud je to potřeba. Jste také žurnalista. A chci zpovídat o Dicku Popovovi. Dick Popov je práce místního pisatele. Tento nápad mi hodně velice lukrativní, teoreticky řečeno. Jo, jasný. Jo, to byl sám autor, je to idiot, ale co můžete čekat? Co můžete čekat takovéto? A tenhle ten týpek přišel s nápadem nevšední knižní série, kolekce příběhů o postavě, která se jmenuje Dick Popov.
Ale načel, yes. Tak je rozhodnuto, ano, zveřejníme to. Počkej, tady jdu se ho zeptat. Má to řečnická otázka, děkuji za kontakt. You're welcome. OK. Tak to bylo vyřešený. I Artemiev, nevím, kdo to je, takže neznám. OK, to by bylo. Jo. Budu se potřebovat dostat kolo do toho bunkru. Už můžu tomu borcovi zaplatit. A kolik on chce? Já se to najdu na Vikině. Hold on. Atom RPG Wiki. Commerce Bunker. Já... Ne, to je ten, co s ním potřebuju to. Ten Coal Shipments Guy a já potřebuju Chamber of Commerce. Krásné zemění má. Tak jak se tam má člověk dostat? Krasnoznamený. A tam how to get in. Krasnoznamený bunker. Jo, 7000 rublů. A já jsem dostal zadarmo. Pokud budu dělat Factory Questline, žádám, že to je ten Dan, že Abandon Factory. Ha. OK, takže tam zatím nemůžu. Takže jít do Roaring Forest. A jo, vlastně ještě tady. O, 14:50. Dávaj něco nového.
Já myslím, že když se konec na akční filmy, tak tady to... A je furt aerobics lesson. Panin. Velice divný ten. Mám mladé jehně na barbecue, perfektní pro pro stavařinu, zahradní práce nebo badminton. To je badminton. No tohle je můj překlad. Mám mladého mužského otroka, dobrý pro stavební práce, pracování na zahradě a tohle to, co říkají badminton. Jo, to dává mnohem víc smysl. OK, myslím si, že to bude nějaká kravina, ale možná se... Maybe we're onto something here. Dobře, tak jdem... Tak asi jdem do Peregonu. Asi to necháme na příště, hoši, já to tady to... Tady utnu, do Peregrinu se podívám příště na ten quest o možných pedofilech a otrokářích. Takže my se uvidíme u příštího streamu.
Že to nejspíš bude dřív. A děkuji, že jste se koukali. A teď to tady hodím. A já se hlavně musím jít napít a tak, protože už jsem fakt úplně... dead. Uděláme si raid na... A nebudeme dát raid na nikoho, mějte se fanfárově a... Čau.